To je jako debil. Já jsem mi flashnul, mě napíš. Já nevím, co to je, dobře. Jsi zase k tomu minionovi. Jo, viděl jsem. Jo, viděl. Let's play together, nech to si myslím, že budeme hrát spolu, třeba jsme hráči. Týpek. Ať si zahraju, kluci, jestli si rozum. Ur. Ur to plané. Ur to plané, plus. Týpky, je Maria, mámo! Já nikdy nevím. Jenom když umřu. Ale za to. Voda. Dal ty už, to je debil. Ne, nedal. Ne. Ne. Hlavně tady je Lux, to si děláš píču. Lux a umí luxovat? Nevím, co umí, vole. Neumí nic. No tak vám to ráda utěpne. Můžeš mi vysvětlit. Co je? Když jsem dal bombu do ksichtu. To je dobrá. Mám ho, ty vole, jak to?